Vítám vás u dalšího gameplay ze hry War Thunder. Dnes je mise Noční predátor, je to mise ve stíhacím bombardéru proudovým, což je taková specialita pro Německo. Stejně jako ta stíhačka proudová, se kterou jsme lítali minule. Každopádně je to mise, že máme zničit nějaký mosty. Letíme teda ve formaci 4 bombardérů. Letadlo by nemělo mít žádný kulomety a je nějaká menší viditelnost. A nepřítel nás ohrožuje světlomet. Vidíte, že je to opravdu hustý letadlo. Bomby má hned pod motorem. Bomba. Pohled z kabiny tady není. Tamhle jsou nějaké stíhačky, každopádně naše letka je tady. Zkusíme, jakou to má stoupavost. Jo, ovládá se celkem luxusně na to, že to je bombardér. No ty kulomety by tady mohly být, bylo by to podle mě dobrý tady dopřidat aspoň jeden, aspoň na zastrašení. Vlastně nemám žádnou obranu proti těm stíhačům, což mi přijde trošku na nic. Já nevím, jaký je teda datum. Oh, tady máme dokonce i seznam pilotů. Ukáž. Počkej, co jsem udělal? What the fuck? Si takhle můžu přepínat mezi tu letkou, jo? Oh, tak to je maso, to je luxusní. Tak, tamhle je jeden z těch mostů. Pod náma jsou... Nevím, co je pod náma, nebo nad náma. Tfu, jo. Jsem trochu zblbnul, ale něco by mělo být tady, nějaký stíhače. No, tady schodíme jednu bombu na... do těch letadlový kanón. Pak se přepnu. A zkusím to schodit se všema. Oh, počkej, jak jsem to dělal? To je takhle. Oh, tak ten už je schodil asi, nebo počkej, tady se. Postaráme o ten reflektor. Zničili jsme jeden most, máme zničit další asi. To je hodně libový, tady to přepíjání mezi těma hráčema. Mě by zajímalo docela, jestli je to možné, jestli to bylo možné v té misi s těma stíhačkama, protože... Oh. Tamhle jsou nepřátelský stíhači, my se nemáme jak bránit. Což je na nic. Ouu. Pán střílí. Nevadí. Já doufám, že jim neletím. Zatím se vyhýbá střelbě. Snad jim dojdu náboje. Fakt je to úplně extrémně obrat. Ej! Už jsem to chytnul. Nechci. To je dobrý, už jsou za mnou naše letka. Tak co teď? Pěkný. A tak už má jenom dvě bomby. A jenom kulomet, abych ho pěkně ničit. Nevím, kolika kilový jsou to bomby, to bude asi 250 kilový. Takže to až takovou neplechu neudělá. Tak přepneme. Aha, tak to už to, jsem to asi schodil. A ne, on má ještě všechno tři. Ty já teďko ale vidím úplně kulový díky tomu přetížení. To úplně bombuje letadlo. Tak musí se mě letět. No, bomba. Zatím mě jsem tak rychlej, že mě ani nemůžu zaměřit reflektorem. Ačkoliv bych řekl, že ten motor musí teda hodně svítit. Že mě musí vidět. Trošku blbý je tady, že se vám tady vlastně nepřičítají body. Nebo prostě něco, abyste viděli, že jste cíl opravdu zničili. Takže přepneme zase na Hanse. Tak co Hans, jak to jde u tebe? Wow. To tady je úplně bombový. No. Tato mise se vám odemkne, když uděláte u německého letectva hodnost 14. Já jsem teda teďko už 15 čerstvě, ok, oho. To jsme zničili jakože docela dost. A oni pořád žijou, ale my máme co splněno. Nezvadný, ale letět tamhle k našim. Nevím teda, jaký stíhačky nás kryjou. Každopádně oni mají myslím Mustangy. Už jsme jenom tři, jo, jsme čtyři bez něj. Jsem se bál, že už jsme hodně přišli.
docela velká mapa tady, jako. To si musím nechat. Kolesa. Taky pěkný, já je radši zatáhnu, aby jsme si jednou utrhli. No, musím říct teda, že fofrujeme docela velký rychlosti na to, že stoupáme. Ještě pak to je. Hala pětka, aha, tak ty já, tak to jsem dobrý. Oni tady po nás jdou vlastně jenom do sebe. Ale... Oh, to tady ten pěkně manevruje. Tak co teď? Rozničte nepřátelské díl střelců. Nejspíš myslí tady ty. A za 5 sekund budu mít bomby, takže... Tam hodíme bomby. A ah, budu to chce. Zkusím udělat střemhlavý let. Nebo ne. To radši ne, až to bych riskovat nebudu. Hodil jsem tam 3 bomby. Zkusím přepnout na Bayera. Mise splněna. Můžeme pokračovat v misi, jak chceme. Můžeme to tady doničit. Tak se to teda ještě chvilku užijeme. Já bych řekl, že to bylo docela krátký. A myslím si, že to je docela super. Takže tady zničíme ještě pár. Pak. Dobře. No, já jsem Magor, já se mě značnou mezery. No nevadí. Tak to jsem dobře udělal. Tak koukneme se na zúčtování, tady se vám vlastně ukáže jenom misi splněná, nedostal jsem nic, protože já už jsem ji předtím jednou splnil a protože mě bavilo, tak jsem si ji rozhodl ještě jednou natočit. Každopádně dostanete asi okolo, ukažte mise jednotlivé mise Predátor, asi 4000 expů a 12, tedy 12 000 expů a 4000 lů, což si myslím, že není špatný na takovou chvilinku a navíc si to docela užijete. Takže pokud se vám video líbilo, tak dejte like a u dalšího videa už asi zjednodušených bitev. Čau.